Dobrý den, jmenuji se Libor Pavlíček a rád bych vám řekl dobrou zprávu. Bude se konat maraton o kázání Evangelia ve třech státech. Bude to v Německu, v městě Görlitz. Bude to na polské straně, Jeleniá Góra. Na české straně, to bude Liberec. Bude se to konat 22. až 24. července. 22. v pátek v Německu, v sobotu v Polsku a v neděli v Liberci. Prosím, účelem tohohle toho je nejenom vyhrát lidské duše Ježíši Kristu, aby neskončili v pekle, ale i účelem tohohle kázání Evangelia je v podstatě tak, aby lidé, kteří kážou Evangelium, aby se sjednotili, vytvořili skupiny a mohli kázat Evangelium ve svých městech. Je to účelem toho je taky, aby jsme se seznámili spolu, společně. Budou tam jak němečtí, tak i polští, tak i čeští kazatelé kázání Evangelia. A prosím, dole najdete linku na stránky webové, abyste se přihlásili. Jedny jsou v angličtině, můžete si to Google Translantem přeložit, anebo tam dám taky svůj e-mail a můžete mě kontaktovat. Lidé, kteří na to nemají peníze, kontaktujte mě na e-mail, pokusíme se to nějak dát dohromady. Ten, kdo z vás ještě nikdy Evangelium nekázal, vůbec není žádný problém, budete jako tichý partneři a s tím daným evangelistou půjdete s ním a naučíte se, jak kázat Evangelium. Na svém kanále jsem i nahrál, jak kázat Evangelium. Můžete se na to podívat a zároveň tam máte Evangelium. Tak prosím, neváhejte, registrujte se, napište mi e-mail. Děkuju vám za to moc a jo, ať je tahle práce hotová. Nebo tak Bůh miloval svět, že dal svého jednorozeného syna, aby každý, kdož věří v něho, nezahynul, ale měl život věčný. Každý, kdož v něho věří a nezahynul, až měl život věčný, je na věky. Děkuji vám, Bůh vám žehnej a přeju vám hezký den.